Ahoj Michale. Co říct, no? Přeju ti hodně štěstí, ať si tu cestu užiješ. Ať si tam šťastnej, dávej na sebe bacha. Že já milování, ale... Cestování. Já milování nemám rád. Ahoj Michale. Přeju ti hodně štěstí a zážitků na té úžasné cestě, kterou podnikáš. Dávej tam na sebe bacha. Je to asi velká věc, takže doufám, že tam budeš šťastný. Já cestování miluju, takže tušíš, že ti hodně závidím. Bude to asi něco, co člověk nezažije mockrát za život. Vrať se nám v pořádku. Čus. Den předtím, než odletíš ty, tak já letím do Indie, takže posílej pozdravy, já budu posílat taky pozdravy, to bude vtipný, že budeme takhle komunikovat a každý bude úplně na druhé straně na mě koule. Tak čau. Čau, Vibus, já ti přeju šťastnou cestu, ať se všechno zdaří, jak vidíš všechno, co jsi chtěl vidět a super teda, že spíš v tom stanu, to už jsem dlouho nezažil. Tak ať ti neuletí a přivez nám nějaký písek taky, ať se to trošku udělám s tebou. Nech se si dělám až sám. Čau. Takže buď, domluvme se, že si odpočineš, že zregeneruješ síly, vyčistíš hlavu a vrátíš se v pořádku. A jestli se dozvím, že jsi tam pil, tak si mě nepřeji. Čau. Tak ahoj Michale, já ti chci popřát šťastnou cestu jako Benjamin Kapely. Doufám, že si to užiješ a vrať se ve zdraví, protože nás čeká spousta práce, je před náma. Měj se hezky, ahoj. Drahý Michale, tak teplé ponožky, náhradní spodní prádlo, kartáček na zuby, bastu a takový ty kolíky, ty se vždycky musí hodně jako do země, já nevím, nebo do písku kam, aby to neulítlo. A no a budeš nám psát, že jo, tak nám píš. A těšíme se na tebe. Ahoj. Tak Michale, já ti přeju taky všechno nejlepší. Tobě a celému týmu vítězství. A prosím tě, vrať se včas, nebo budu muset Tesla Areně tančit, pokud nepřijedeš.